GAC. Jo, tyhle, chrbát. Pojď. Jenom si přizvedni, hej. Hej, tady se na zem, pojď. Ano, držím ho, ano. Můžu. Dobrá, dobrá. Udržím, na zem. Ja. Pojď, můžu, Maťo. A pojď. Áno, bravo. Hop. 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 A pojď. To je ono, dal jsem ti dřív, ale dobře zabojoval vás. To je ono, a pojď. Dobrá.